Střední třída je žádaným segmentem a přímo do ní si to namířil letošní Xiaomi 13T, které může na první pohled tak trochu připomínat vlajkovou loď. Má výkonný procesor, špičkový AMOLED display, 3 smysluplné fotoaparáty a umí se dokonce i rychle nabíjet. Nabízí vše, co byste mohli požadovat? To se pokusíme zjistit v právě začínající recenzi na mobilenet.cz. Xiaomi v letošním roce dbá na ergonomii při držení, čemuž odpovídá zpracování boků. Jsou ploché a dobře do nich lze zapřít prsty. I přes větší rozměry se tak mobil dobře drží i v menší dlani, za což mohou i mírně zaoblená záda. Na poměry mobilu Xiaomi může 13T vypadat tak trošku fádně, zejména v námi testovaném tmavém provedení. Výrobce jako by si toho sám byl vědom a zadní stranu se rozhodl zaměnit se zrcadlem. Je extrémně lesklá a v ideálním stavu vypadá opravdu dobře. Navíc se v ní skutečně vidíte, stejně jako doma v zrcadle. Stačí však jen letmý dotyk a otisky prstů, šmouhy či prach dokonale zničí veškerou podívanou a telefon vypadá výrazně hůře. Pokud se chcete vyhnout čištění zadní strany, což jde navíc dost špatně, doporučujeme na mobil nasadit alespoň výrobcem dodávané ochranné pouzdro. Pouzdro vyřeší také vyčnívající modul s fotoaparáty na zadní straně. Pohodlně se tisknou boční tlačítka, která jsou dostatečně velká a v ideální výšce pro váš palec. Plusové body novinka sbírá za zpracování, navzdory jen plastovému rámu. Přední i zadní část je však skleněná. Vhod jistě přijde i stupeň krytí IP68, díky kterému telefon odolá prachu a vodě, a to klidně ponoření do 1,5 metru po dobu 30 minut. Mezi významné přednosti Xiaomi 13T patří bezpochyby displej. Jde totiž o 6,7 palcový AMOLED panel s velmi jemným rozlišením a až 144 Hz obnovací frekvencí. Slovo až je zde zcela na místě, neboť si nelze vysokou obnovací frekvenci vynutit. V nastavení můžete volit buď automatický režim, nebo pevně vynutit základních 60 Hz. Nejde tedy zvolit pomyslný zlatý střed, třeba kolem 90 Hz. Líbí se nám i velmi tenké rámečky kolem displeje, které snesou srovnání i s dvakrát tak drahými telefony. Samozřejmostí je Always On, u nějž lze nastavit, co má zobrazovat, stejně jako to, jaká grafika má být využita. Skvělá je také čitelnost na přímém slunci. O ochranu panelu se pak stará nejen sklíčko Gorilla Glass 5, ale rovněž výrobcem nalepená folie. Přímo do displeje je ještě vestavena optická čtečka otisků prstů, která funguje svěžně a spolehlivě. Není velkým překvapením, že má mobil stereo reproduktory, avšak nijak oslnivě nehraje. Hlasitost je dostatečná, ale minimální důraz na hloubky dělá výsledný zvuk spíše plechový a dlouhodobě nepříjemný na poslech. Sluchátka jsou tedy vhodnějším řešením a zcela ideálně ta bezdrátová, protože jack už tu samozřejmě není. O pohon telefonu se stará moderní procesor Dimensity 8200 od Mediateku, který ve střední třídě rozhodně neudělá ostudu. Napomáhá mu 8GB operační paměť typu LPDDR5 a ve výsledku si zahrajete klidně i náročné hry. Dostatek místa byste měli mít v interní paměti, která nabízí 256 GB, respektive reálně zhruba 231 po prvním zapnutí. Zamrzí ale starší typ úložiště UFS 3.1. Smířit se také musíte s tím, že telefon nepodporuje paměťové karty. V útrobách Xiaomi 13T je baterie s kapacitou 5000 mAh, což si je víc co dostatečně. Potvrdila nám to i reálná výdrž, kdy jsme se během běžného používání dostávali k nabíjení obden, tedy vždy druhý den k večeru. V tomto ohledu tedy budete spokojeni. Totéž platí o nabíjení, které probíhá výkonem 67 W. Je tak velmi svižné, zcela vybitý mobil dobijete za 42 minut. K dokonalosti chybí bezdrátové nabíjení. U fotoaparátů se Xiaomi soustředí primárně na hlavní snímač s 50 megapixely a optickou stabilizací obrazu. Podává vyvážené výkony za světla i v horších světelných podmínkách. Stabilizace je velmi nápomocná a pořízení fotografie je otázkou zlomku vteřiny.
Barevné podání je v režimu Leica Authentic celkem solidní. Kvalita však přece jen klesá v noci, kdy detaily nejsou takové, jaké bychom čekali. Na druhou stranu, s ohledem na cenu zařízení, nad tím lze přimouhnit oči. Do party byl přibrán též 13-megapixelový ultraširokouhlý objektiv. Sice se kvůli tomu musíte smířit s výraznějším zakřivením v rozích, ale současně se vám na snímek vejde i větší skupina lidí či zajímavá panoramata. Klíčový je i třetí fotoaparát, tedy teleobjektiv s možností dvojnásobného přiblížení. Snímky jsou obstojné, ale lepší je na portréty, na které je jako dělaný. Spolehnout se můžete i na slušná selfies z 20-megapixelového čelního fotoaparátu. Záznam videa je pak zadním a hlavním fotoaparátem umožněn ve standardní kvalitě 4K se 30 snímky za vteřinu. Záběry nepůsobí trhaně, ale kvalitou vyloženě neoslní. Telefon dorazil s nastavou MIUI 14.0.11 s Androidem 13 a bezpečnostními záplatami ze září. Příznivci smartfonu Xiaomi pak tradičně ocení široké možnosti nastavení, jiní si naopak povšimnou nápadných podobností s prostředím nebo systémem iOS, kterým se čínský výrobce nechal již před další dobou inspirovat. Za velmi pozitivní lze vnímat garanci 4 velkých aktualizací operačního systému a 5 let bezpečnostních záplat. Prozatím však nedorazil ani nejnovější Android 14 a to je celkem škoda. Xiaomi 13T je na pomezí střední a vyšší střední třídy. Elegantně vyhlížející telefon těží z agresivně nastavené ceny, za kterou nabízí to, na co jsou majitelé a fanoušci značky zvyklí. Na mysli máme důraz na maximální výkon a špičkový displej. Obojího se vám dostane plnými roušky. Navrch novinka přidává zvýšenou odolnost nebo obstojné fotoaparáty, i když od nich mohl leckdo čekat ještě o něco více. Potěší i svižné nabíjení. Naopak vrásky na čele udělá zrcadlový povrch zadní strany, který je vše jen nepraktický. I přesto však platí, že se Xiaomi 13T za zhruba 12 000 korun rozhodně vyplatí. Za podobné peníze můžete mít třeba konkurenční Honor 90, který také dbá na styl, bohužel ale není odolný a chybí mu teleobjektiv. Ve výsledku tak za dnes testovaným Xiaomi zaostává. Zmínit můžeme také doprodávající se Samsung Galaxy S21 FE. Jde sice o starší model, avšak například Android 14 ještě rozhodně obdrží. Má slabší chipset, ale obdobně schopné fotoaparáty a kromě zvýšené odolnosti přidá navrch třeba bezdrátové nabíjení a je ještě o něco levnější. Osloví vás stylové Xiaomi 13T, tvářící se jako vlajková loď, nebo dáte přednost třeba nějakému staršímu kousku ve výhodném výprodeji? Dejte nám o tom vědět v komentářích pod videem a já se budu těšit u další recenze na mobilenet.cz.